1900, tak to je luxus. To je mínus, to je mínus. Ne, to je nula. Nejset. No ty vole, čavě, to je nádhera. Nádhera, pán. Takže bude. Já to taky slyšel. 2000. Chlapci, já myslím, že jsme určitou kvalitu předvedli. Kam to chceš? Ty vole, tyč? Čavi, tyč. Máme 200. 200 pade. Pojď bagi, no. Co? Pojď bagi. Představ si, tam je třeba rohlík. Za konora. No tak ty krám. No, ty vole, to bylo ale... Ale já jsem chtěl jako napřed. Gol je kolik? 500. No, přijde, ale... no podle mě to... Teď přijde přebůrek. Teď to vytuní. Teď to vytuní. Golmanek. Ty vole, ty máš štěstí. Ty vole. Mezi hlavama. Jdu zachránit čest. Pocity? Pocity? Podle mě dobrá, dobrá, by neměl. Nikdo ještě netrefil tu zeď. Mezi hlavama. Nedostal bys. No pojď. No tak to je. No tak to je. Nikdo ještě netrefil zeď. Minus kilo. Hele, hele, hele. Ty vole, čo mi ten nádhera. Ale je ten. Pojď sem, ale to je usraný, ty vole. Jirka Kazrubský. Sprostý slovo, minus kilo. Minus kilo. Jirka Kazrubský. Když usraný to říkal Karel Jarolím, to není moc sprostý slovo. Jiřina, pojď. Já zkusím ten terč. My jsme netrefili ani jeden terč. Zkus terč. Ty krámo. Je. To je prostě ale mínus. To je v mínusu. Ne, to je nula. Nejse, to je za nula. Gol, ne? A co je tohle? Co je tohle? To je terč, ne? Devatenáct. Tak to je luxus. Prosím vás, první střela z terče, co vám k tomu řeknete? Myslím si, že je v ústu, že to zrefí golmánek jako první. Ty krávo. Jo, dělej, že ti to vadí hrozně. A jsme v plusu. No ty vole, čavě, to je nádhera. Ty otečel, to byl tak. Ty vole, tak to je nádhera, pánové. Takže bude. Já to taky slyšel. 2000. Ty vole, úplně. Jsi nervózní? No, nevím. Mám to kopnout, jak jsem to kopal? Kde jsem to kopal? Jak to kope backhand? Na zadní. Backhand? Jak to kope Beckham. Ty krávo! Nákat. Dík. Je bez prostých slov, co? Dobrý. Takže jediný mrzák jsem já. No jediný no? Trapáček, no. A já jdu ještě na var. Hele! Ty krávo. Ty jsi vřebno. Zkontrolujem. No tak ty jsi. Kámo, tak, vole. Víš, co to je tak strašný. Čavisku, teď ti věřím. Hele, v klidu. Ty. Ale je tam 400 bodů, čavi, buď v klidu. Já, to je kousíček. Má dobrý. Pravou, jo. Buď však úplně ne. V klidu, nebuď nervózní. Já nejsem vůbec, já tlak mám moc rád. Jindra Staněk. Ty furt kopete do prostřed. Do prostřed, no. Šajtlí, dej tam šajtlí. Měl mu pravou. Ty vole. Nedám, ale tak táborský tady už noha na opírání. Hala. Milane, krásně, krásně snad. Jo, hoši, dobrý. Jamajský bob. Jamajský bob. Díka naši, tady se svět. Chlapci, já myslím, že jsme určitou kvalitu předvedli. Kdy se líbí naše video, víc se najdeš tady. Thank you.